Dobrý den, já vás zdravím na úžasné konferenci Equal Pay Day s hlavním tématem ženy sobě. A jedna otázka na vás, co se vám tady líbilo? Obrovská zkušenost a inspirace. Každý z vystupujících mě nějakým způsobem obohatil, z každého vystoupení bylo pro mě nějaké ponaučení, něco, co si vzít a inspirace. A seděla jste u stolu a poslouchala ten mentoring těch žen, které měly co předat? Ano, dneska jsem seděla u stolu, včera jsem byla na konferenci. Včera možná nejvíc mě oslovil paní státní zástupkyně Bradáčová. A co říkala zajímavého pro vás, jako z vašeho pohledu? Říkala svůj příběh a už to, že rodiče v 6 letech na ní přenesli zodpovědnost, je prostě pro mě uvědomit si, jak je to důležité. A kdy příště přijdete příště zas? Ráda bych. Děkuji. Se mi to líbilo. Děkuji, přeji vám hezký den. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou.